Hrát proti Číňanům je vždycky výzva. To znám z vlastní zkušenosti, že je to strašně obtížné. Jen tak pro zajímavost, už jenom na olympijských hrách v Riu startovalo 66 narozených hráčů v Číně, ale pouze 6 za Čínu, protože víc není povoleno. Z olympijských medailí Číňané vyhráli 85%. V Číně na každých 7 lidí vychází jeden pingpongový stůl, což jsou pro nás neuvěřitelná čísla. V Číně mají podmínky a vlastně nadšení pro stolní tenis úplně jinak nastavené než u nás v Evropě. Když chtějí být v reprezentaci, mají povinně 8 hodin denně na stole plus další hodiny v rámci kondičních příprav a regenerace. V Číně jsem několikrát byla a znám to i ze zápasů, že je proti ním těžké hrát, protože vynikají v rychlosti, dynamice úderu a hlavně síle, protože to opravdu mají nacvičené, když trénují možná někdy dvakrát více i než my tady v Evropě. V Číně je ping-pong tak populární, že se v něm točí i velké peníze. Je to výborná šance, jak si zajistit skvělé živobytí. Když přivezou medaily ze světových akcí, jako je mistrovství světa nebo olympijské hry, tak si vyslužují od Čínské lidové republiky doživotní rentu, takže kolikrát tomu ping-pongu obětují úplně všechno a vlastně nenechávají si žádná zadní vrátka, jak to většinou děláme v Evropě nebo jinde ve světě. Tak koukej pořádně makat a koukej taky na naše videa, protože na zlatou z olympiády pro Česko ještě pořád čekáme. Třeba to budeš právě ty.